Zacouvám, jo, vidíš. No jo. Hej, cigánek, kde seš? Ach ti je. Cigánek, kde jsi? Aha, na střeše? Tam je zase někdo na střeše. No, tam je zase někdo na střeše, vidíte ho tam před náma, přímo. Jestli chceš skákat, prosím tě, tak skákej někam, kde tě nebude vidět. Jestli chceš skákat, tak skákej na druhou stranu, vole, děkuji. No to nevím, já bych pak jako neměl peníze pro policajty. Ne, tak jako, oni takový problém, že oni mě hodně často jako dávají pokuty, třeba když jdu po silnici, tak mi jde 5 kilo, a už bych se pak nedoplatil. Poslední těmhle lidem opravdu ne. Tady nepomůže vůbec nic. Já tě nebudu tě nahážit. Mete tady. Míráci, tady na, pryč. Tady nahoře. Žebřík. Tak už kurva skákej, tak jsi mokem. Pryč, míráci. Dobré. Pánové, tamhle nahoře v tom paneláku, tam byl nějaký sebevrah. Aha. To jo, tam furt. Zkus. Majznout tím hasičákem, třeba se mu uleví. Pane. Co tam děláte na té střeše? Slezte dolů. Já si nedoplácím. Už teď mě se... A jak se nedoplatíte? Já vlastně tě obrala o dalších 80. Přestaňte. A zvonič obírat nebudu. Pojďte dolů, dáme si tady něco dobrýho k jídlu, napijeme se spolu. Pojďte. Tak, slezte dolů. Jste dolů. Neblbněte, život je cenej. Každý život je cenej, pojďte dolů. Napijem se, najíme se. Krvovat nebudu, jo, tak ať vám to vyjde. Já bych se rád napil. My půjdeme pak asi ke studně. Pojďme hlavce, jestli neskočíš, protože já už mám žízeň. No i máte, tady se napijte, tady máte lahev. Jo, děkuju. A něco k jídlu. A tak neodmítnu, že ano. Vrátím zpátky. Policie to řešit nebude. Jdete dolů. Zajdete domů. Ještě mít nějaký domů. Máme tu někde pana chladníku. Můžete vzít teda zpátky, že? Děkuju za pohoštění. Máte záď. Ono jde tak pod mostem. Tam je prší, tam je hezky. Zase hezky s kolegou dolů, promluvíme si tady. Už skoč do pít! Ne, nikam neskákejte. Ježiši. Pojďte pryč, pánové. Pojďte dolů.
Neblbněte. Pánové, nepotřebujete asistenci? Ne, dobrý, v pohodě, já to tady dávám, on tady ale... Já tam přijdu, já jsem asistence, já tam půjdu. Vy ne? Vy rozhodně ne. Vy ne hlavně. John Wick ne. Zdrhl. Tady je. Pojďte dolů. Jo, aha. Pojďte, teď nastrnete na tom dešti. Pojďte, proberem to někde pod střechou, pojedu. Já mám zkontrolu půst, jste v pohodě. Pojďte. Pan policajt to nevidí. Tady žádný policajti nejsou ani. Je to těžký, ale. Tak co, pane, asi už si něco uhasil? Jo, žízeň. No. Myslím, to bude těžký. Pojďte dolů. Už předtím skákal, to se jenom zlomil nohu, no, teď znova. Aha. Už ho nemocí zabrala právě o všechno, co měl. Máš to jo, jo. Nemůže se rozhodnout, ale... zbytečný, aby skákal. Stanete najíst, napít. Toho jen tak nepřemluvíte. V tom případě jsme tady zbyteční. A stalo mě to, jdu desát. A peníze budou a my, peníze budou a my nebude. Komu není rady, tomu není pomoci. Máte, ty seš někde dole, podobnou? Pojď dolů. Dobrá. To máme to, že vyříte. Nechce jít dolů. Nevím proč. To je chčí jako kráva. Tak pojď, pojedu na strážnici. Kaj. Snažil jsem se mu to domluvit, ale tohle už je asi věc policie. Sebevrahy v popisu práce nemáme. Ne, ne. Ochota tam byla, ale... Tam byl, ne? Byl tam policajt jeden na tom. Jsou v nemocnici, abych si počkal chvilku, jestli skočí. Kdyby byla prda, kdybychom měli i ty, víš, ten roztáhacoj. Víš, co myslím? Že byste hlítal kolem... No. Hlásil to někdo? Ne. Není to hlášený, že ne? Není. To nehláš. To nemá smysl. To ne. Jsou dva policajti, teda pro mě. Já si na to rande nejdu. Zdravíčko, páni hasiči. Zdravíčko. Je to, pane kolego, je to marný, on nestazil.
Nepřesvědčili jsme ho. Co pak? Máte kočku na stromě nebo co? No, kdyby jenom kočku. Bylo to by to byla kočka, jak je to jednoduchý. Taková můrovaná je. Nahoře. Můrovaná, ne taková? No, na paneláku. Ráda kluci. Můrovatý. Ale zkoušeli jsme ho přemlouvat a nechce jít dolů prostě. Nějakej sebevrak. Já. To musíte umět, pozor. Já nevím, jedině vemte devítku a sejměte ho, nebo já už nevím. 45. No. Devítku, no. Na kterým je? Tadyhle hned na něj koukáte, na tom nahoře no. Na tohle to no. Tenhle jo. Hmm. Jestli už nezmizel. Ale to je tady furt něco takovýhleho, furt nějaký sebevrahové. Tady je panelák sebevrahů takový. Už tam jde. Tak ten bych, asi tyjo nějak uzavřel, ne? Možná, by se hodilo tyjo. Oni si najdou jiný panelák. Skoro rozbití boty, já jsem je rozbil tak zase. Jako myslím si, že to bude asi lidi děsit, kteří budou chtít do nemocnice a uvidí tady mrtvoly, ty jo. Hele, chci skočit? Hej, kurva vejška. Tam šel kopy nahoru. Jo. Ty chceš skočit, jo, to je kurva výška. A co zatím máte v pohodě, uniformy, boty, všechno je v pohodě? Jo. Ano. Jo, v pohodě, v pohodě. Tak super. Kurva, fakt by to chtělo ty kamna, no, jsem vlhkej, mokrej, vole. Se usušíme v autě, pojď. Hmm, to je pravda. Hmm. Než mu utečete paní hasiči, počkat, tady někdo aspoň se mnou chvilinku, já mám tady pro vás naši vizitku. Ohledně našeho obchodu Durex SRO. A dal bychom tady tak tu vizitku a to se stahuje na to, že budete mít buď to u nás slevu, když přijdete čistě jako v civilu. A nebo dostanete nějakou službu zdarma ohledně vůně bot nebo ochrany. Ano. Penetraci, ne. Penetraci. Integraci. Integraci. Tady máte tu vizitku. Jako fakt penetraci nechceš, ty vole. Jo, mám tu vizitku. Mám jednu. Dobrý? Utek. Utek. Tak já jdu taky skočit. Ale šel dolů aspoň. Ale asi dobrý, protože... To ne, nikam nechoďte. Tak já jdu taky skočit, no, uměte. Ne, ty nemůžeš, vole, ty zítra řídíš auto, vole, ty nemůžeš. Jinak, pane policisto. Ano. Já nevím, jestli vám už, jste vás o tom informovali, ale vy jako policie máte s naším čí firmou smlouvu, že si tam můžete skočit, nechat opravit boty. Jo. Vy no. Máte vy. Dneska tam byly. No. Jo, všechny státní my složky. Všechny státní složky máme zadarmo, no. Na cenu státu. Na úřad. No, oni to zadarmo, oni to budou účtovat. Mě to budou účtovat přímo jako na úřad. Bylo by možné se to jít k vám upravit. Já už tam jako vždycky rozničený. Určitě jo. No, nebo můžeme to udělat na místě, jak chcete, no. No, dělej to tady, já se jim. Máme tež, já mám tež boty. A jo, my máme taky, vej. Ale bez penetrace, jo. Ale já nemám u sebe, to jo, já to udělám, ale jenom to. Jenom jednou, no. Já už jsem opravoval předtím další dva lidi. A nemám tady u sebe ty zásoby na to, no. Tak jestli byste pak, když tak s náma došel. Jo? Jenom prosím ten nůž si odeberte z toho. To je pojďme asi na stranu, tady pojede auto. No. Není moc dobrých takhle, prostě silnice. Ani skákat neumíl. Tak co chlapi, jak nám dopadl ten skokan? Dobrý. Já jsem ho pořešit já, už je dole. Jo, a dobrý. Jo. Ale nevím, on neutek. Takže jdem dolů, takže dobrý. Já mu zkoušel domlouvat, ale... Policajní přijde, my baní pičo, to jsme my. Tady máte ty boty, pane policisto, a zítra se ještě zastavte a dořešíme to, ano? Ano. Tak hezký večer, pánové, my jedeme na služebnu. Jedeme taky, no. Když s tím oblekem vstoupíte do ohně a hoříte, nebo ne?
No, neskoušel bych to, minimálně boty bych řekl, že asi budou trošičku pálit. Promiňte, já jsem tady úplně poprvé. Zkusíme nějakýho novýho, až k nám přijde, tak to jen vyzkoušíme. Já jsem chtěl jako promluvit, ale já se zkusím trošku, tak jsem tady poprvý, jo. Poprvý, ale zase John Wick, pojdem. A na toho Johna Wicka má vždycky štěstí. Andrew, já jsem Andrew. Pravilo jsi to? Andrew, já jsem se stal tady. No to jsem tam těšil, že tady moc bával. Moc mě těší. Produpám ty boty hned, jo. No co jo? Ty máš opravený? Nemá. Zítra si tam musíme zajít. Zítra si tam zajdám. Jsou poškozený, jo. Tak na to mysle. Ty vole, otevřel zadní dveře, vole. Navřít. Ano. Já vůbec ano. Ty krávo, ano. Zavřete tady všichni hubu. Já ti otevřu. A je to.